I remember that ugly look! Is that all you've got? Stop! Příkaz vám udělá to, že uvidíte ruku dotku prostřed obrazovky. No, řádně si to přečtěte, někam si to zapište, není to žádný mod, je to nainstalovaný přímo do hry, pouze se to aktivuje příkazem. Ze začátku vám to rozhodně usnadní míření s tím lukem, takže budete schopni trefovat prostě ty základní znalostí luku. Tyhle ty zajímavosti, že člověk se rozvíjí opravdu takový ty příběhy z toho kraje. Jinak ze zbraní choďte zataženou, nevyndávejte, nechoďte s vytaženým mečem, palcátem, nechci používat musím dát pochodeň, abych viděl na cestu, klasika. Přece jenom nejsem žádná kočka nebo sova, abych viděl. Jinak po cestě jsem si sbíral nějakou předzalku. Předzalku sbírám z toho důvodu, že se dobře prodává. Jakoby jedna z těch dražších bylin a je jí hodně. Nejdražší bylina, co jsem zatím potkal, je peliněk. Ten má základní hodnotu nákupu 2,2 groše nebo goldu, nebo jak to nazvat. No, prostě 2,2 mincí. Prostě oni to jsou peníze prostě. Co se týče teďka jsme došli k tomu druhému mlynáři, který máme odevzdat ten prstínek, jelikož je noc, tak spí. Nebo jestli ještě si no, takže budeme muset si někde lednout, počkat do rána. Tak a správná věc. Mějte se, jak jen to jde. Sice si neopláchnete utíkání oblečení, ale vždycky si opláchnete aspoň ksicht. Nějaká skýšanka. Teď se budeme trošku blížit po té budově. Přece jenom je to nějaký zlodějský lump, mlynářský. Tak se mu tady trošku neporozhlídnout. Tak, já si to uložím. Tak jdem na záda. Najít tu zelenou skvrnku. Snažit se jí držet co nejdýl. Tak, už to pouštím.
nesmíte nechat, aby vám dopršel ten čas, jinak vás prostě najdou, jo, přistihnou vás přitom. Takže vždycky musíte odejít přes ty vrata. No, teď tady. No, zelená, snažit se podržet tý zelený, to nejblíž. No, teď jsme vzali oba ty klíče, co tam byly. Jeden byl klíč od dveří a jeden klíč od vrat. A řekl bych, že asi teda od truhel a od dveří. Řekl bych, že asi nic víc u sebe mít oba dva nebudu. Tak. Koukám, co mají. Nějaké to tady vyrabuju. Prachy, ty se hodí vždycky. No, jinak pikuju ty věci, které jsou dražší. V podstatě levný věci nemáte sbírat, protože za nic nesbíráte. Na toho mlynáře to nebudu zkoušet, ale zkusím si tady tu truhlu, která byla. A tak od ní klíč nemáme. Ale tak máme to uložený, tak zkusíme mlynáře. Tady zelená. No, držíme se jí. Zase dveře a bedník. A nějaký. Zase podržet týl. Stop that. Hey! Fuck! A thief! Co je levnýho. Tady ty dvě. Takže podržíme Xko. Vyhodíme. To už můžeme doběhnout. Ale tím ho zastavíme, s ním pokecáme. Teď jsme ho zastavili, doběhli. Odevzdáme ten quest. Dave? Podáme věci. Miller Peshek from Rat Eye sent me with this ring for you. A ring? Here it is.
Useless fucking bauble. You must be Henry, right? What the? Why did you throw it away? Like I said, it's a piece of junk. It was just a test to see if you've got the balls to work for the miller. It's a custom of ours, testing fledglings in the trade with a nice little wild goose chase. We need to see if you'll be hobbled by pointless principles, or if you're willing to use your head. Congratulations. You passed the test, and now we'll have a few jobs for you. What am I to do with these things I pilfer? No one will buy stolen goods from me. Buying and selling stolen goods is a crime. But if there were... Not that I'd buy them from you, but I could, So if someone loses something, and I happen to find it... That's the arrangement. I've got some goods here whose owner... All right. Let's see what... Takže on má mapu k pokladu, ta by se mi docela líbila. A ta knížka, ta se bude určitě hodit. Takže dáme prodat, zbroje prodáváme, tak mu tam dáme. Tady ta značka označuje kradený zboží. Tak mu tam dáme to, kradený, většinou kradený zboží nakupuje za polovinu než normálně v obchodě. Jo, kitky musím naházet taky. Jo, koupíme tu knížku. Tak, zkusíme smlouvat. I'd like to discuss the... Naturally. Are we agreed? We're getting there. Tak, dáme to Aye, for that... na 22. To musí, až to jsem si to nepřekreslil úplně. Go! Skončil, číst ještě neumím a už tu mám 2 knížky. Takže z tohohle bychom se měli něco naučit, ale neumím číst. Což mi trošku štve. Tak. Teď zbraně louč. Do města, do velkého. Is someone there? Hey! Máme, jak to bude utíkat. Tak takhle vidíte mapu a my se zase musíme dostat sem. Ale vidíte tu novou aktivitu, že by nám měl dát quest, ale zatím kašlem budeme dělat hlavní. Vedlejší města, které se necháme na quest.
to vraní oko, to neprodávejte, to u mlynáře v truhle. Jsou to rostliny, které se nejsou všude, už se schánějí. Tak abyste pak museli, když začnete s alchymí někde dohledávat, tak je lepší si to dát od toho, že ta truhla, do ní můžete dát cokoliv, tam se toho vejde. Ten kašel, ale jsem nemocnej, jsem poznali. Tady máme velký kupinky rostlinek, tak to vytrháme, protože se to bude pikovat ve velkém množství. Sice to není šalvy ani třezelka nebo beliněk, ale na začátku každý groš dobrý. Asi si uděláme čaj, aby mi nebylo tak blbě. Jinak první část není mluvená, protože to bylo ve 3 ráno. Nechtěl jsem budit to polí, takže jsem tam to odehrál. Ale tak tam v podstatě není co vysvětlovat, protože ta hra vám ani jinak nedovolí to zahrát v podstatě. Jo. Takže jsem nechtěl zbytečně provokovat manželku. Když jsme překročili tak nějaký ten heřmánek. No, my se stejně zastavíme na mlýně, tam to vyhodíme ty ostatní, takže klidně ještě pikujte. Jediný rozdíl je to, že nemůžete skriptovat a nemůžete skákat. Tam už nahoře nevím, že tam teďka nevylezu, jak jsem přetížený. Ale vracet se mi zase nechce. Přece jenom tím dřepováním toho bylinkářství ještě budete strávíte hodiny a hodiny. Ze začátku je to nejlepší způsob, jak vydělávat, jakmile se dostanete k zabíjení kumánů těm Maďarům, tak už budete prodávat vlastně jejich zbroje, jejich zbraně kovářům a zbrojířům. Z toho máte pak daleko víc peněz než z těch bylinek, ale ze začátku na to, abyste si koupili základní vybavení, sejmy, potiony, prostě jídlo. Je to bylinkářství nejlepší, jak jste viděli, ten lavka u sebe nic neměl, co mě tam přepadává. Videa budu jinak dělat po 3 hodinách. Pokud budu moc, tak se budu namlouvat. Maximálně jakoby 3 hodinový delší dělat nebudu, nemá to cenu a tak budu spát další videa. Zase každou hodinu to prostě pauzovat, prostě ukončit livestream, zase zapnout, to se mi taky vážně nechce. Jinak když se na mě budete koukat, když budu dělat livestream, tak se klidně ptejte na dotazy, budu vám na ně odpovídat. Od toho ten livestream je. Jo. Hru už hraju, já nevím, nějakých 30 hodin, tohle je jakoby druhý load, nebo respektive druhá příběhová linie, kterou začínám. První ne, že by se mi nepovedla, ale dostal jsem se do takové situace, že se mi nezobrazilo PCčko. Nemohl jsem odevzdat kvesty. Tak tady máte tu truhlu, tak tam narvem tu mátku, narvem tam ty vraní oka. Tady vidíte nákupní cenu těch kytek, jo, tak když vidíte, tak heřmánek má prostě žádná celá 4, zatímco třezelka má prostě žádná celá 8, což
tom kvantu, ve kterém to sbíráte, je samozřejmě strašně znát. Jo, na začátku v prvním dílu jste viděli, že jsem vypikoval prostě spoustu šalvie prostě a teďka mám 200 těch grošů, takže jsou úplně v cajku zatím s penězma. Tak se vyspíme. Já si jdu o něco pití zatím, něco zpátky. Tak jsem zpět. Tak jsme se zbudili na ten her za panem Rackem. Tohle z toho probuzení, když za panem Rackem na pičce. Což je vlastně v podstatě tamhle ten chrám. Je to město Raté. Nevím, co to je než uzavřít z toho. Šalvy. Jdeme pikovat. Není nikdy dost. Halt! Who are you and where are you going? I'm Henry, son of the Skalitz blacksmith. I'm going to see my liege, Sir Radzig Kabila of Dvoyets. Of course you are, lad. And I'm the Pope. What do you want from his lordship? And what makes you think he'll see you? Come on, I'm not some peasant. I'm Sir Radzig's blacksmith and I need to speak with him. It's my job to stop you. Now bugger off. I may not look the part, but I know about honour and duty. And mine is to tell Sir Radzig what happened to the sword he commissioned. All right then. Go ahead. It'll be your skin if Sir Radzig isn't pleased. Up be on me, a poor wretch. Sigismund and his murderers took everything I had. Could that be the smith's son, Hal? On my soul, it is him. What are you doing here, lad? We thought you were done for. Bandits attacked me in Skalitz. And why, for God's sake, did you go back there? Who else but cutthroats and bandits did you expect to find? I needed to bury my parents. Oh, I see. Your father fought like a lion. I'm sorry. He saved my life. And not just yours. He was a good man.
and you did right to bury him. I didn't even manage that. I failed to save him or put him to rest. And just what could you have done at Skalitz? If you tried to fight, the both of you will be dead. He gave his life for yours, Hal. So you'd better make good use of it. You're right. And just what are you doing here? I must speak with Sir Radzig. Is he here? He's in the palace with Sir Hanush of Rattay. They're feasting in the Knight's Hall. What do you want with him? My father made him a sword. He asked me to deliver it to Sir Radzig. I don't see any sword. No. Bandits attacked me and stole it. I need to tell his lordship what happened. And then I'm going to find the sword. Of course you are, Hal. Good luck. Thanks. Your Graces, I have to tell you in all seriousness that this land of ours is in the shit. Deep fucking shit. Don't you agree? I might not have put it as eloquently as you, Hanush, but I've been driven out of my own castle, so I'm hardly going to disagree. Indeed. But Pirkstein is yours for as long as you need it. There's room enough for your men and you here at Rattay, and I'm sure my ward won't have any objection to me lending you his castle. I'd be honored. Pirkstein is at your disposal as long as you wish, Your Grace. Just as well you have another castle at the other end of town, eh? At any rate, I'm beholden to you, Sir Hans, and to you, Sir Hanush. I don't like to speak ill of your people, Sir Radzig, but, well, there's no love lost between the townsfolk and the refugees. There's been talk of criminality. No, they'll have to get used to it until the situation's resolved. But when will it be resolved? And what on God's earth is this war even about? I won't lie, sir. I don't understand it. You aren't alone, Father. I believe Sigismund's original intention was to persuade Wenceslas to accept the imperial crown and to leave the rule of Bohemia to him. Who could blame him? I know Wenceslas is a friend of yours, Radzig, but even you have to admit he brought it upon himself. I can't deny the king neglected affairs of state for other pursuits. There is a need for order in the land, but I don't think the lords who sided with Sigismund realized just what Hungarian order looks like. Hungarian order? What concerns me, sir, is how a good Christian could resort to such brutality. The lords of this country to stand behind the king. But thanks to him, we're tearing ourselves apart, and now he has to get things under control. But why in God's name does he have to use those barbarians? Money is the root of all evil, young sir. Wars are costly, and this one has dragged on for a year. Sigismund ran out of coin for knights, so he recruited those whore sons that settled in Hungary. The less he pays, the more they make up for it with plunder. That's why he attacked us. He was after our silver. What are you doing? You've no business here. Clear off. Wait, it's Henry. Henry, who disappeared after I clearly ordered him to remain at Taunberg. I'm sorry, sir, but I had to bury my parents. Had to? Do you think you were the only man who lost someone there? But the others listened to their lord. And it wasn't just your own life you nearly threw away. So Robard and his men risked theirs to save you. I'm sorry, but I had to. Oh, there you go. When you have to, Radzig. Your father was a remarkable man, and your mother, she was remarkable too.
They deserved a Christian burial. Did you manage that at least? No. I was attacked by thieves. I wouldn't be here now if it wasn't for that girl. Girl? The miller's daughter, Teresa. The miller's daughter saved you from the footpads? Well, there's a tale to tell your children. I owe her my life. She distracted them and then brought me to Ratai. But without Sir Robard, we'd both be dead. Oh, that's what I call a good woman. Hang on to that one, lad. Still, it's a great shame your parents are buried in unconsecrated ground. That means purgatory for them. Be quiet, Friar. I didn't invite you here to eat me out of house and home and deliver a sermon while you were doing it. If you're so concerned, Father, maybe you should save the innocent souls of these fine Christians yourself. Go to Skalitz and consecrate their graves. I assure you, if you're killed by bandits, your soul will soar straight to heaven, as long as someone buries you in consecrated ground first. If there's anything left to bury, that plump carcass of yours would be quite a feast for the wolves and the crows. And one skeleton looks much like another, so how would we know which were your ordained bones or those of Sigismund's Tartars? Be that as it may, why have you come here? I must get your sword back. Sword? My sword hangs here at my side. No, the sword my father forged for you. One of those thieves stole it from me. They almost killed him and he already wants to go back. Takes after his father, I suppose. Lad, I've lost a castle, a village, silver mines, and a good half of my subjects. Why would I miss one sword? Because it's the last one my father forged, and I promised him I'd deliver it to you. I understand. I'd feel the same way. But prudence is the better part of valor, and a dead man keeps no promises. Aye. The woman had to save his fat from the fire, and now he wants revenge. What kind of fool are you, boy? He's no fool. Henry, you have courage, but you need training, arms, a horse. Or do you mean to beat this thief at dice? No, sir. Please, take me into your service and give me the chance to learn these things. The gall of him. Fled from the enemy, disobeyed your orders, duped Sir Divish, lost your sword, put Sir Robard in danger with his actions, and now he wants a promotion. Sir Capon's right. What you say is certainly true, except for fleeing the enemy. You would have run as well, believe me. Henry's earned some punishment, but how do you punish someone who's already lost everything, Courage and blind obedience are good qualities for a soldier, but a wise man also appreciates loyalty, perseverance, and determination. Besides, that was a fine sword that his father made. If he thinks he can get it back, I won't turn it down. My lord, he's a peasant. You can't make a squire of a peasant. Why not? Someone made a priest of a pig. He isn't a peasant, Father. He's a blacksmith, and recent events have left me in need of his skills. So, would like to enter my service? Sir, Yes, I would. You won't regret it. I probably will. I'm doing this for your father, lad. Don't it disappoint me. Oh, fortune has finally smiled on you today, lad. Make the most of it. Now that I think about it, Sir Hanush, the boy needs training and experience, and you need spear carriers. That's true. The bailiff is always complaining about your people making trouble in the camp. Maybe one of their own among the guard might help. It might. In any event, it will prove valuable experience. But let's be clear. You're the one paying him. Captain Bernard, see to his training, and then send him to the bailiff. Yes, sir. And don't spare him. You can rely on it, sir. Don't forget, Henry. Don't disappoint me. I won't, my lord. Nebo poslední. Tak, cvičišti a kecat si s Bernardem. Bernard. Je na druhé straně města, můžeme schovat. Louč, už ji zase nepotřebujeme, tak si nasadíme. Tam budeme cvičit s cvičnejma mečema.
označený touhle s tou hvězdičkou zlatou, nebo oranžovou, to je prostě jakoby informace o questech, a pak questy jako takový, zadaný, nebo jako pro to, abyste kliknuli, jsou ve zlatém, malá zlatá hvězdička, tak bychom měli mít reputaci v ratajích, všechno napade, tak to moc zrušovat nebudeme. Jesus Christ be praised. Do you know if there's anyone around here who could use my help? Could be. Berthold, our local gamekeeper, was looking for help with something a while back. Why don't you ask him if he still needs help? Ježiš, játro, ty vole. Nevím, potichu se nemocnej do píči, mám hlasivky v prdeli. A jako až tak nejsem slyšet, jo. Blacksmith, and recent events have left me in need of his skills. So, would like to enter my service. Sir, I... Would have run as well. You? No. Good woman, hang on a minute. If you're so concerned, Father, maybe you should save the innocent souls of these fine Christians yourself. Go to Skalitz and consecrate their graves. I assure you, if you're... Do píči, nastavení. Hlasitost mikrofonu zvednem. Jak jsem zvedl hlasitost mikrofonu, tak už byste mě snad měli slyšet. Líp. Já si to ještě zkusím podívat na ten stream, jak to tam... Malá zlatá hvězdička. Could be. Blacksmith, and recent events have left me in need of his skills. Hlasitost mikrofonu zvednem. Tak, ještě prý by to ještě chtělo, abyste mě slyšeli víc. Já si to ještě zkusím podívat na ten stream, jak to tam... Could be. Blacksmith, and recent events have left me in need of his skills. No, tak uvidíme, jak to půjde. Bohužel už to víc zvednout nemůžu. Maximálně bych musel mluvit hlasitěji, což mi teďka hlasivky moc nedovolí. Tak, ale šalvěj a třezelka. Krása. Tak, tady si vypnu zvuk. Tam není ozvěna. Mám ten heřmánek, který jsem zapomněl teda. Ale tak něco z toho vyhodíme, protože do boje se nehodí, přetížený. Když pak budete mít koně, tak to řešíte pomocí koně, kde seš.
serious? Stůj. Tak zahajujeme. Good health to you. I'm here for training. There's nothing I can do for you here. Come when I'm at the combat arena. Ježišmarja, ty vole. To si ze mě děláš prdel. Musím počkat, až on popojde a tady se opře. I'm here for training. Yes, you're that boy. Jo, to jsem já, ten klučina. Let's get to it then, since that's what Sir Radzig wishes. And because you've never held a... Very well. Come with me and... Keep moving. Never stand still when your life depends on it. Jo, on vlastně v podstatě nás naučí to, co nás učil. Ty základy, ten šermíř. Right, good. Now, try attacking. You've got to put your back into a good slash. No use waving the sword around like you're swatting flies. Go into the attack with your whole body. Try slashing from various sides to get used to it. That pointy tip isn't for decoration. Try stabbing me with it a few times. Well done. Well done. Well done. That will do. Slashing, stabbing, and movement are the foundations that you build everything else on. Now, let's try something more complicated. One strike I can simply fend off. You mustn't give your opponent time to react. String your strikes together. As soon as you finish one, begin another. Strike, strike, strike. Nice. Well done. All right. Now let's see how you do with defense. It's not hard to block a basic strike. Watch out and move your sword into the path of the blow. Ow! Ow! Very well then. Let's see what you're made of, lad. Come at me and don't hold back. Ow! See, I lure you. Good strike. Good hit. Když nemáte staminu a uděláte blok, tak stejně dostanete ten damage prostě. Když jsem to blokoval, tak jsem dostal damage. Když zatlačil do rohu, zaklesli jsme se. Fine, enough. You're not a complete dead loss. It'll be hard work to turn you into a master, but you have the basics. Let's try something more advanced. When in combat, keep an eye on the space between you and your opponent. That is your space. Try to attack from the side the opponent will find harder to block in time. If I'm holding the sword raised up, do an uppercut. If my sword is low, lunge. Let's try it. You strike a few times at the side where I'm not holding my sword. Well done. No.
Lesson 2. Everything you've learned about blocking is wrong. When I cover, I can simply fend off your blows with my sword and gain control of the space between us. But it's better not to control just the space, but actually your opponent's weapon. Attack, and I'll show you. Jo, to je perfektní kryt, je důležité se naučit. To je důležitá věc. All right, that will do. Now you. The trick is to stay in your stance. As soon as I start to attack, you block. The move knocks the blade aside. Tak Frag teďka bude útočit zpomaleně a vidíte ten štítek, tak zmáčknete defense prostě. Good. Jo, a můžete rychle zaútočit prostě zpětně. Ow. All right. Ow. Very good. Jo, slyšeli jsme si obranu, super. Right, now we'll try it a little faster. Concentrate and block just at the moment I start attacking. I'll strike you from above each time so you can see it well. Nice. Well done. Not bad. Not bad. No, moc se při boji nevyplatí koukat na protivníka, prostě koukejte na ten křížek, na tu hvězdu, co má uprostřed. Podle toho zjistíte, ze kterého směru budete útočit. Good, good. Now let's try it at full speed. You probably won't succeed, but that's normal at the start. You must train. Let's go! Ow. Captain Bernard! Ow. Wait a while, Henry. Greetings, Sir Hans. What brings you here? I was on my way when I noticed that you're entertaining Sir Radzig's esteemed guest. Not the same as holding a hammer, is it, blacksmith? It's Sir Radzig's orders. I know. I'm actually here to train at the archery range. My hand's grown heavy lately. You don't mind, do you, Bernard? Not at all, my lord. Good day to you, blacksmith's boy. Try not to hurt yourself. Where did we finish? Yeah, leading the opponent where you want him. There's one more way to evade a strike. Hey, what's Simply... Teď se budeme vyhýbat, to je normálně úplně stejně jako perfektní blok, akorát vlastně musíte jít proti směru meče. No, takže počkáme, až on zaútočí. Objeví se nám Jo, on se bude vyhýbat teďka vlastně se. No, vidíte, že on jde proti směru meče. All right, try it. It's important not to move too soon. I'll see where you're going and hit you. The same will happen if you move too late. I'll attack slowly now. As you see me, raise the weapon, jump aside. It'll throw the opponent off a bit, and there's your chance. No, prostě zmáčknete úhyb jakoby do strany, prostě. Když je takhle čelně, tak musíte dozadu, to jsem posral. To je taky ze spoda, musíte dozadu. Jo, takhle dozadu. No. Fine. Now try it a little quicker. Try and get used to the rhythm. Never take your eyes off your opponent. You'll see a strike before it's even properly started. Proč mi neuvítáš?
And the last thing for today, a trick. You raise the sword to force your opponent to block, but then change the direction of the attack at the last moment, and the opponent won't even know what hit him. Try it. Draw back the weapon, then change the attack zone and strike, so I don't have time to react. Wrong! No! Wrong! Again! No! Not like that! Not like that! Wrong! Damn it! Good! That's it! Ty nápovědy jsou občas docela dobrý, to jsou takový útoky, které člověk moc Very nepoužívá. good! Well done! Takže se napřáhnete a pak zaútočíte z té strany. Well now, that wasn't too bad. Maybe we'll make a soldier of you after all. But don't get cocky. You have to train hard and persistently. You might have talent, but talent alone won't do. Practice. To je pravda. V téhle hře je to opravdu o praxi, protože Don't leave yet. ten So bojový Radzik systém also wanted me opravdu to není teach you jednoduchý. archery. Come with me. Tak. Teď jdeme na střelnici za panem Rackem. A budeme střílet z luku. Nějaký základy lukostřelby dostanete. Ale šalvěj. A třezalka. Co víc si přát. Já kopřivě nechci, ty se podávají, ty jsou nejlevnější a jich všude plno. Tak. Vyhodíme zase nějaký řezmánek, protože je levnej. Uděláme si místo, vyhodíme toho víc. Jak nemáte vitalitu vůbec nic, tak když jsem se skočil z té tamhle z tohohle, tak by to zlámalo kotníky. Skoro. Pomoždilo mi to kotníky, takže mi to upravuje HPčka. Zranění si léčíte spánkem nebo nějakým letvarem. Tak, tady jdeme dovnitř, pod ten most. Pod kostřelnice. Hihi. Let's see then. Take this bow, go and stand in position over there, and we can start. And another thing, put on this arm guard. Without it, you could flay your forearm with a bowstring, so be sure to wear it. Thank you, Captain. No, to je docela Save the důležitý, na thanks. to Get in nezapomeňte. position. Já teď Now concentrate. Teď Oh, ain't pamatuju, že exactly the ten weapon luk of choice of a zlobil. knight, but it can come in very handy. You've got two bandits coming at you from a distance. You shoot one in the eye, drop your bow, and draw your sword on the other. Emperor Charles, God rest him, encouraged his subjects to learn archery. He even organized contests in Prague. But you wouldn't have gotten far there. You're holding the thing like a piece of firewood. But enough talk. There's the target. Try and hit it. Draw the bow, aim, and release. Try to get a feel for the rhythm. Inhale on the draw, hold your breath for a moment, and then release the string. No jerky movements, just let the string slide out of your fingers, as if you were about to draw it back more. It's
all one movement. The arrow aiming at the target and flying at it. Shoot away. What you have there is a training bow. The arrow drops quickly. Once you've trained a bit, you can get yourself a better one, and then those arrows will fly so fast you won't see them. Don't forget the arm guard. Once you've mastered the bow a bit, you won't need it anymore. That flew nicely. Practice for a while. No nonsense. Wouldn't you rather try shooting at a barn door? Well, that was awful. I didn't imagine a village yokel like you would have much skill, but you failed to meet even my low expectations. I don't know why you're wasting your time, Sir Bernard. Nothing will come of him anyway, and at the first sign of trouble he'll run away like any other cowardly peasant. After all, he's done it before. What did you say? Calm down, boy. Keep in mind who you're talking to. A braggart who was born with a silver spoon in his mouth. Now, you've really done it. You'll go to the stocks for that. Calm yourself, Sir Bernard. If the blacksmith boy feels he can prove himself, then let him try. Do you think you can beat me? Well? Any time. Very well. If you defeat me, I'll give you my bow. If you lose, you'll have to pay up. Do you even have any coin? I have enough. Good. Then let's get to it. Všechno je to správně načasování. V podstatě, když budete jenom držet myš na pozici, počkáte si na načasování a pustíte šíp, tak vám to všechno lítá do stejného místa a porazíte ho. Takže dostanete luk. A tučbu nakonec bude. No, nemusíte spěchat, prostě klid, oni stejně počkají, až dostřílíte. Well, I didn't expect that. Probably just wasn't your day, sir. I told you I have a heavy hand, ever since I fell off that horse during the last hunt. What are you grinning about, boy? I think you owe me a little payback. How about a sword fight at the arena? If you like. Sir Hans, is this necessary? Sir Hanush has already had words about you fighting with your subjects. He explicitly told me. I know what he told you. You can just tell him I didn't listen to you. So what's it going to be, blacksmith? If we must. Rozhodně doporučuji do toho jít, then let's go. Z toho důvodu vy to stejně musíte absolvovat, ale vám to přidá procvičení prostě s mečem na neuvěřitelný úrovni. Jo, na začátek se to určitě hodí. Vyzkoušíte ty perfektní bloky. Take that! Jo, vidíte. Je dobrý podat. On se tomu nemůže hýbat prostě. Your end is nigh. Topper dealer.
Takže jsme mu trošku nabodali. Dáme ještě kombo bodací, on prostě tomu neumí uhýbat, nejjednodušší jako porazit. Well, you got the better of me this time, blacksmith. I must be having an off day. Are you all right, sir? Don't worry your mangy head about me, peasant. We'll see each other again soon enough. You can keep my bow. Its best years are behind us anyway. That's fine. And started counting out. No, ani stejně nemáme obratnost, ale no, tohle už máme. Na tu lísku. Tak, zahodíme další část těch heřmánků. I hope he has. Watch it, boy. A few of my men have won fights against him before and never had a problem. But you could be the first. Now go to the rat house. The bailiff's waiting for you there. All right, Captain. Tak, jdeme teda za rychtářem teďka, po cestě vezmeme ten vedlejší quest z toho lovce. Doporučuji zase se umýt, pokaždé, když bojujete, je dobrý se umýt, aspoň k ksichtě, hadry od krve. Od zbáta je neumíjete, ale od krve jo. Pokud chcete umýt hadry z báta, tak musíte klazebnicí. A nebo si naskylit očistu. Jenže prostě to jsou takový perky, které se skelí docela blbě. Jo, údržba prostě a takhle celkově. To musíte mít nářadí, jo, to nářadí, ty věci si automat pravidelně prostě tu zbroj opravovat. Jo, takže když tady jdete za kovářem, by se s náma ještě měl bavit, všechno v pohodě. My respects to you. Jo, tak dáme obchod, jakož koupit, tady má ostrý jako břitva jedničku, to se hodí, zbrojířský a kovářský náčiní, sice za to zaplatíte dost, ale a ranivý šípy. Zkusíme mu prodat, co mu prodáme, prodáme mu ty kytky, ať nezaplatíme tolik. A takhle. A zbytek zkusíme usmlouvat. Tady máme ještě, jo, máme tady ten náhrdelník, tak mu nahrávám ten náhrdelník a ty lovecký rukavice tady ty. Tak, můžeme narvat, a to nemáme furt obratnost, takže si musíme nechat tenhle stan. No, zatím narvem tenhle stan meč, stejně časem sežneme lepší. Luk mu narvem, šípy si necháme. Palcát můžeme narvat, protože už můžeme používat ten střep. Tak a ještě dostaneme peníze zpátky, což je super, takže ještě usmlouváme nějakou částku navíc. I'd like to discuss the price. Aye. Tak mu nabídneme třeba, že chceme 200. What about this? Řekne, že to, že... That's better. Že musíme Drop it a slevit. bit more and we'll call it a deal. Jo, tak dáme... Zkusíme takhle na... Finally. Tak to vyšlo. Máme dobrou reputaci zatím. Dáme já ptáčka bez luky. To můžete vysmát. Jo, a teď, když jdete na to náčiní, tak ono se poškozuje, ale ta údržba se vlastně
teď jsme si udělali perky, jo. Máme sečný zbraně. Já jakož chci hrát přes dlouhý meče, tak si vezmu typ perk na dlouhý meč. Jo, ale tady, když se kouknete, tak máte dovednosti, údržba, tak jsme dostali druhou úroveň aspoň, jo. Je dobrý s těmahle věcma začít hnedka od začátku, protože když se vám ty věci rozsekají, tak už se to blbě dohání, jo. Když už máte drahé věci a musíte ty opravy platit, tak je to takový, není to příjemné. God be with you, good sir. Any work for me here by any chance? That depends. How's your hearing? What? I said, how's your hearing? It's perfectly fine. You don't have to scream at me. I mean, why are you... Because there is this one little job going. But I need someone who knows the area well and has good ears. I ought to be able to handle that. Fine. So here's the problem. My friend is a birder, and he left a few rare nightingales with me for safekeeping. They're good to trade. Rich gentlemen hang them caged up in their chambers. It keeps their wives from fretting when they're off drinking and wenching. I see. The trouble is the nightingales are gone. I don't know how, but the birds have flown. Hang on, surely you're not asking me to go flapping around looking for birds? Not exactly. Luckily, their wings are clipped, so they won't be far, and the watchman in the tower told me they headed off toward Brannick. I have traps prepared. It should be easy enough to catch them in those. Fine, but how will I know where to put the traps? I hear they like pine woods, and there's a pine-covered hill just before Brannick. Right, a bloody great wood. That's just why you need to listen out. Nightingales have a distinctive song. When you hear it close by, you set a trap on the spot. They kept twittering away the whole time they were here, so I can remember the tunes. I'll sing them to you. I can't wait. It went something like this. What? People keep birds like that in their houses? It's like the sound a cat makes when you pull it by the tail. You know how it is. The gentry's got all manner of odd tastes. The question is, can you remember it? Jo, to si Yes, zapamatuju. I remember. To je takový křik, který... Right, here are the traps. Don't forget, once you hear a nightingale, set a trap nearby. He ought to be caught in it after a while. I'll do that. Jo, tamhle jsem ještě zapomněl, tamhle je hnízdo. V tom hnízdě máte šanci najít třpitivý věci. No, takže tady je třeba mince, předtím jsme našli ten náhrdelník, který jsme prodali za těch 230 grošáků. A teďka uvidíte vlastně oblast lesa, kam máme pokládat ty pasti, kde máme hledat ty ptáky. A nejdřív tady uděláme tu hlídku pro rychtáře. Jsou takový questy, které by se neměly odkládat, je ten základ tady toho města, hlavně když jsme v městě. Tak je fajn si to udělat. Zelenář, obchodní. Krejčí. Tady v tom městě je všechno vlastně. Písař. Ten blbec je někde u sebe. What the hell? Tak, když chodí ze schodů, nebudu moc do kopce, tak s nima nemůžete mluvit, to je prostě, musíte počkat, až jsou na rovině. God be with you. I want to learn to read. Who should I go and see? There's a retired scribe in Ujits. He could teach you. I'm to put myself under the bailiff's command. Ah, so you're the young man Sir Radzig appointed. Yes.
Very well. Sir Radzig asked me to test you a little, and as it happens, you've come at the right time. We've a few disputes to settle. It seems some of your former neighbors have been acting quite inappropriately. I was hoping having one of their own on the town watch might help sort things out. You can count on me, Bailiff. You're certainly bold. I like that. Have you been to see Captain Bernard? Yep, I never even broke a sweat. You're a bit high and mighty, aren't you? Well, anyway, you're going to assist my town guard. Come to the church in the afternoon. Yaroslav the watchman, Nightingale they call him, will wait for you there. He'll show you around the town and teach you a little about keeping the peace. And you need to stop by the armory to pick up some gear. Yes, Bailiff. Master Bailiff, is there anything of interest going on here? Nothing of interest to me, thank Christ. Jesus, look! Hey! What is it? Nám zavře dveře prostě. Tak, teď jsme vyšli ven. Musíme na té zbrojnice nechat si dát vybavení. Tak, toho písaře máme hnedka z kůřicí. I was told to pick up a kit here. Name? Henry. And in fealty too? Sir Radzig Kobyla? Yes, I've got you. Well, come on in then. Make yourself at home, Henry. If my memory serves me, you're entitled to a helmet, a gambeson, and a club. That's all? You want a kiss and a hug as well? I mean equipment. It's quite enough for patrolling the town. You're there to stop trouble, not start it. Tak se koukneme, jestli to, co máme, je lepší nebo horší. Pošivenici určitě vyměníme, na to je potřeba, na to, abyste to opravili, je potřeba krejčovská. Tak, tady to je na tom stejně, jako to, co máme. A čepec na tom taky stejně. Tak si ho vezmeme. Takhle to hodíme do parády. Tak dostali jsme obuch. Ten nepotřebujeme, protože máme tohodle střepa. Tak, na hlídku musíme nastoupit od 11 do 19 hodin. Takže teď to bude takový, jelikož už je po tom čase, po té 11, když se kouknete a z mapy, už je 16, takže musíme někde zatím skočíme na stražity pasti, tak se vrátíme vyspat.
potřebujeme dostat na druhou stranu řeky, tady budou přechody. Vidíte ty kameny, ty písky, tak to jsou přechody na té řece. Takže se tam dostaneme. Jako samozřejmě, pokud chcete, tak můžete jít po cestě okolo. Ale je to prostě zbytečně zdlouhavý. Kytky se vám postupně obnovují, myslím, že je to po týdnu vždycky. Když uběhne týden, tak ty kytky, co jste vypikovali, se objeví znova. No. Truhly se myslím, že neobnovujou, ale nejsem si jistý. Jo, když někde najdete truhlu, když ji vylomíte nějaký poklad nebo něco takového, tak to už se prostě neobnovuje. Jo, tam je jenom jednou. Takže ty mapy vlastně, jak jsme tam viděli k těm pokladům, tak to jsou normálně lokality, je to fixně daný. A tu mapu můžete najít jenom u jednoho člověka. No, nemá jí víc lidí, takže oni jsou očíslovaní, myslím, že jich je 9 těch map. Já vím o pozicích o 3. A tady vlastně jsem teďka objevil ještě další 2 ty mapy. Koník, proč jsem zase tak těžký, co tam mám? Nářadí, šelvy 12, lidský cíl, zkušený houby. Měli bychom se najíst, tak se najíme, sežerem houby. Tak, zbroj. A vyhodíme tady tu průšívanici. Až 13. To se dá prodat, ale tohle to dáte za prd. Taky, tak to můžeme zahodit. Turnajový šípy jsou na hovno, nekvalitní taky. Nasaďte si ty ranivý, co jsme koupili, ty dalekostřelný taky můžete vyhodit ze začátku. Ranivý šíp má totiž výhodu toho, že může způsobit krvácení a různý jakoby krvácení a různý typy zranění, to znamená, že vám třeba zlomí ruku a podobný, což ostatní ty šípy neumějí. Tady je ten přechod jeden na tu druhou stranu. Řeku jen tak přebrodit nemůžete. Musíte prostě si najít vždycky takhle nějakou mělčinu, po který přejdete. Jinak šípy. Když takhle vystřelíte šíp, tak když ho vidíte, jakoby teď ho třeba nevidíte, to znamená, že se zničil, protože nemáte zatím zkušenost s lukem, máte nekvalitní luk a on se odrazil hlavně, jo. Ale tady ho vidíte na zemi, jo, tak si ho můžete sebrat. On se vám prostě vrátí do inventáře, jo. Nezabodl se, ale odrazil se. Pokud ho použijete na sestřelení třeba toho hnízda nebo takhle, který je vysoko, tak ten šíp ztratíte, ten už znova sebrat nejde. A dobrý je prostě, že když vám docházejí šípy, což vám budou docházet, tak je prostě můžete sbírat po sobě. No, když jste v nějakém houští nebo takhle, tak je docela na partě hledat. To vám řeknu na rovinu, že je to docela těžký je najít. Občas ty šípy, nebo občas se dostanou do takové pozice, že ho prostě nevytáhnete. Tak všechno vás tady stojí staminu, skoky vás stojí staminu, prostě úhyby, obrana, všechno prostě stojí staminu. A bez té staminy jste úplně v prdeli. Co si budeme povídat, jo. Musíme projít nějakým křovím, vůbec nevím, jestli nejdu zase zpátky k vodě. Já zase jdu zpátky k vodě. Běhám přes to křoví. To si asi znovu znáte.
šalvěj. Krása. Vždycky dobrý znamení. A když si všimnete, tak s tím bylinkářstvím ještě jedna věc. Čím vyšší máte úroveň, tím z větší oblasti tu zeleň zvedáte, jo. Když se kouknete, tak tu má, tu tady byly 2, ale sebral jsem jich 7, jo. Prostě z větší oblasti. No, ta máta není zase tak důležitá jako třeba ty jedovatý, jako je vraní oko, golík. Jo, to se hodně používá v alchymii. Jo, na různý jedy, prostě uspávací lektvary. Golík se používá třeba na tu sejvovici. Když si chcete pak dělat potiony, vlastně díky kterým můžete ukládat tu hru, tak na to potřebujete 2 golíky, myslím, že a ještě něco tam bude, 2 golíky a něco. A teď nevím, jestli bodlák nebo šalvy právě, nebo něco takového. Takže ty právě proto si to vraní oko jsme si dali do té bedny, aby jsme si pro ně vždycky mohli zajít. Tady jsou nějaký dřevaři. A slyšíte ptactvo kolem nás. Nějaký stovy. Dobrý je, že tady ta hra se dobře směruje, orientuje podle zvuku. Jo. Vy když něco uslyšíte, máte dobrý sluchátka, tak se prostě, když se otočíte tím směrem, odkud to jakoby slyšíte, tak většinou ty sluchátka opravdu jakoby vytvářejí, nebo ta hra dobře vytváří ten prostorový efekt. No, jdeme směrem jakoby k tomu území těch slavíků, kdy by měly být do toho, já nevím, borovýho lesa, jo, tak nám ještě kus chybí. A jedu po cestě právě z toho důvodu, že v lese se dají najít zajímavosti. Už jsem našel hrob, ve kterém jsem našel asi 500 těch grošů v té první hře, co jsem hrál. Jsou to většinou náhodné encountery, které se vám prostě náhodně objevujou. Jo, jsou tam nějakou dobu a pak vám zmizí, jo. Takže se může zdát prostě, že nic nepotkáváte, jenže máte smůlu, protože se to třeba objevuje na druhé straně mapy, jo. A pak máte zase štěstí. Jo, ale teďka už jsme slyšeli slavíka. Jo, blížíme se k němu. Jo, tady někde bude. Jo. No, tady se mi zdá, že to je nejsilnější. Takže tady máme pastičku, taky zahodíme jednu. Tady bude jeden. Jdeme dál. Šalvěj, krása. Tak už slyšíme dalšího. Jo, slyšíte to, jak se natáčí, to, jak ten zvuk se mění. To se vidět moc nechtěl. Well, I never. The pig turns up willingly for the slaughter.
Tohle je účinnější, než ho se snažit dorazit mečem. Jo, a teďka tyhle už budou utíkat. A tady si vezmeme ucho lapky. No, nářadí se bude hodit, prachy se budou hodit. Vezmeme si zpátky ten šíp, ten výborný je taky dobrý. Jo, pobíjený rukavice. Jo. Takže jsme ho nějakou způsobem vytli, koukneme se na to, jak jsou ty rukavice, jo, tady máme 5, tady 8, takže se určitě vyplatí si je nandát. Jo. Šípy, zatím se necháme tyhle ranivý. Koukneme se. Rovnou si uděláme údržbu. Tohle to prostě na to nemáme výborné. Někam střeluje ten šíp. Takže se nenajde. Ty lapkové se vždycky postupně vracejí na místo, jo. Ale pokud je takhle vyděsíte, tak už před váma prostě utíkají, jakmile se k ním přiblížíte, tak utíkají. Zahodíme pást. Tak jdeme najít ještě toho posledního. Zase neslyšíme. Ale ten zvuk je hrozný. No, čím přesněji tu past položíte, tak tím pak vám stačí čekat kratší dobu na to, aby se ty ptáci chytili. Teď jsme tu hodinu počkali. Jo, a teď vidíme, že ty pasty jsou plný, tak si jenom pozbíráme ty marky nahoře na tom radaru, jsou vlastně ty pasty, jo, to Cčko, já nevím, to ještě Cčko, Bčko, jo. To jsou ty markery od těch pastí. Myslím si, že ty lapkové vrátili. Nevrátili ještě. A jsou tu, jaká šli zpátky. Hey! All of you, gather here! Raise the alarm! To arms! Get over here! Tohaj. Over here! Koně se blbě honěj. Nejlepší prostě střelit do nohou, oni vám pak neutečou, ale vlastně když je dobíháte, tak potřebujete staminu. No, teď já musím počkat, až se mi naplní, jenže on zase popoběhne. Pak blbě se honěj.
myslí, že... Trošku jsem doufal, nemám tak silný luk na to, abych je zabil na ránu ještě. Jo, nebo způsobil velký zranění a na tenhle luk nemám ještě obratnost. A tady si ještě akorát vezmeme nějaký perk. Tak vezmu tenhle pevný úchop. Od vitality, co tam máme. Krvácíš pomalej. Ten maratonec se docela hodí. Vezmi to spíš. Tak, teď vidíte, jak nám ta stamina jde pomalej. Sice běžíme pomalej, ale běžíme díl. Což se hodí na přesuny nebo to dobíhání právě těch lidí. Protože jim ta stamina prostě nevydrží. Vy je doběhnete. No, ale když se koukneme, když jdeme od ní, když se pomalu ty hovada měly začít vracet. A počkej, když tam půjdou lehnout, tak pak se to dá udělat tak. Když máte perk na tichý zabití, a tady jeden je. Tak se k můžeme přiblížit zezadu. A do prdele. Raise the alarm! Watch out! Hey! All of you, gather here! Raise the alarm! To arms! Get over here! A tohle je zrovna vhodná zbroj, jo. Je lepší to dělat bez zbroje, protože snížíte pak svoji hlučnost, jo. Co nejmenší. Jo, nějaký poklad. Tak to vezmeme všechno. To se hodí na prodej. Tak jenom jedna věc. Pokud se nevěříte v boji, tak se rozhodně do takových těch situací prostě, kdy jsou 4 na 1, jo, a víte, že je nezabijete rychle, aby zase se rozpekli. Vůbec se do toho nepouštějte. Jo, protože ono už v pozdější fázi hry, jakoby když mají štíty a vy nemáte toho koně, který vám dost usnadní ten boj, prostě, že můžete popojet, vystřelit z luku, popojet, jo, nebo nemáte ten perk je dost důležitý při boji zblízka, je to pod sílou a je to ten louskáček, na který potřebujete úroveň 8, jo. To je prostě, máte šanci, že omráčíte nepřítele úderem do hlavy, jo. A je to hodně důležitý perk, jo. Toho meska prostě, který je na stejný úrovni, radši si vemte toho louskáčka a ty mesky si prostě naberte až potom, jo. Jo, v
podstatě, co si ještě doporučuje, prostě louskáček, pádnou ránu a pak ty mesky. Jo, na zbytek se prostě vykašlat není tak důležité jako ty perky. Je to na close combat, který vám to hodně vám to usnadní ten boj proti větším skupinám a věřte mi, že v těch situacích, kdy budete jeden proti třem, jeden proti dvou, čtyřem, někdy i 5 dokonce, je velká a opravdu se hodí tyhle skilly, protože vám ta padná rána vám dělá to, že máte šanci, že projdete blokem. Jo, a s kombinací s tím louskáčkem vám pak dělá to, že vy projdete blokem, sice mu třeba nedáte damage, protože to zastaví už armor, jo, jeho helma, ale furt, i když ho hitnete, nedáte mu damage, máte šanci ho omráčit. Jo, a to omračování, ono se to nezdá, ale těch 10%, když mu tam nasolíte 3 rány, tak většinou jedna z nich, nebo prostě na 3., na 4. ránu ho omráčíte. Jo. A když ustupujete a takhle omráčíte 2, 3 prostě, tak toho jednoho je zabijete, který vám tam zbyde třeba. A ty zbylý pak zabijete prostě, když leží na zemi. Jo, ono to docela dlouho trvá, než se proberou. Hele, tohle je peliněk? Ne. Jo, je to peliněk. Peliněk je ještě dražší jak šalvěj. Jo, to je jedna z nejdražších květin, která jde sebrat, ale lokality, kde se vyskytujou, jo, je to v podstatě se k těm lokalitám dostanete až k pozdější fázi hry. Jo. Proto z začátku je opravdu nejlepší sbírat tu šalvěj, který je celkem dost a hlavně vás tolik hele, tady tohle si vezmu, to jsou ranní oka, se hodí vždycky. Šalvěj. Jo, prostě zabírá vám v podstatě poměr, jako z těch bylin, poměr místo, jakoby váhu v inventáři a poměr cena je na tom asi nejlíp prostě z těch bylin, protože množství, dají se najít louky, kde prostě je to úzký pás, který vypikujete, já nevím, za 10 minut, ho máte vypikovaný a vypikujete na něm třeba 500 kusů, 600 kusů, jo. Našel jsem i velkou louku, kde mi to trvalo třeba už 20 bylinkářstvím, to znamená velký plochy jsem pikoval, velký trsy a bylo tam ty šalvě 2000 kusů. Jo, a to jen tak prostě nenajdete. Jo, a ze začátku je to prostě 1200 grošů. A strašně vám to usnadní život, ty prachy. Jo, spoustu podplácení, když uděláte nějakou blbost ve městě, nemusíte jít do vězení, prostě zaplatíte pokutu, jo. A takovýhle věci, jo. Je to, jak říkám, je to znát, ty prachy. Takový to trošku, to herní štěstíčko, víš, máte to. Jo, peliněk zase. Poznáte ho, že je takový nažloutlej. Tady je další. Jo. Se kouknete, tak ta cena toho pelínku je prostě... Kde on je? Já nevidím. Šalvěj, peliněk, jo, tady 2,2 za kus. Jo, prodejní asi žádná 1,8 nebo něco takového. Ale spíš opravdu si ho nechávejte na ty lektory, protože kupovat ty kitky, jo, když chcete cvičit tu alchymii, je drahý jak prase. Jo, to vás může být třeba na 15 000, 20 000 grošů, abyste to dostali na 20, když budete kupovat ty kitky. Takhle, když budete sbírat, šetřit si ty vzácnější, který se zase tak nepotkávají, tak ušetříte spoustu peněz, protože vlčího máku a těchhle z těch kotřiv, jo, třezalky a já nevím, měsíčníků a těchhle z těch kytek je všude spoustu. Jo, to vyběhnete na louku, projedete louku a můžete dělat alchymii celý den. Jo, ale
Těhle z těch kytek je prostě... Nechtěl jsem pampelišky do háje. Pampelišky také jsou špatný, jich hodně, ale ta cena prostě žádná celá 4, to není ono. Jo. Teď jsem na jeden pik jich sebral 20, nebo kolik jich tam bylo. No, tady jsem ani si vlastně původně nevšiml, že tady ten peliněk byl, jo. Jak je prostě ta rostlina je osamocená, jo, taky přehlídnete, jo, rulík je to samý, jo, ten taky, abyste si to všiml, musí vás, nebije vás to do očí, ta kytka prostě, jak se říká. Popravdě já jsem ho mockrát nepotkal, ten rulík. Jo. Ještě jsem si vyloženě našel místo, kde ho najdete. Ale pokud chcete, tak tady ten pruh té části, tam je šalvě kombinovaná s pelínkem. A když tam naběhnete s koněm, do koně pak můžete dávat itemy, tak tam jste schopní nazbírat třeba rostliny za nějakých 650 grošů, což je ze začátku opravdu hodně. Ale chce to toho koně, protože ho prostě nakrmíte toho koně tak, že nebo respektive on má nosnost třeba 200 ze začátku, 170, 200, teď se pak sehnat koně, který mají 300, 350 a ty vám strašně pomůžou jakoby s vyděláváním, protože když zabijete skupinu kumánů, každý z nich má item na sobě za 500 prostě grošů, který střelíte za 150, 200 v obchodě, tak odnášet ty itemy, jo, ty mrtvoly mizej. Jo, takže to pak musíte to odníst vlastně najednou, v některých questech dokonce, jakmile se udělá animace, tak ty mrtvoly vlastně zmizej. Jo. Teď jsme hladoví, tak se tady najíme z kutíků, vyspal jsem se tady na slámě někde na ulici. Dal jsem si i čas. Jo, jinak, 9 hodin vstávají a začínají pracovat lidi. Takže pokud byste chtěli něco prodávat, tak až po 9. hodině, jo. To mi přijde, že trošku Aura nevychytal, protože co já si pamatuju, tak z historie se stávalo s prvním světlem, s kokrháním kohouta a jako 9. to je taková spíš dnešní pracovní doba, jo. Prostě se stávalo se světlem, jo. A tady vlastně vám vychází slunce, já nevím, v 6 hodin, ale ještě 3 hodiny lidi spějí, jo. Navíc všichni stávají ve stejnou dobu, řekl bych, že třeba God be with you. obchodník může stát v těch 9, ale řemeslník nebo na pole prostě čeledi vstávali dřív prostě, jo. Jo, tady vidíte hotovost toho obchodníka a my máme teďka 531, jo, takže mu tam naházíme, prodáme ty poháry, co jsme našli v té truhle. Dále mu tam naházíme tu šalvěj, kterou jsme sebrali. Jo, měli bychom dostat 380, ještě tam máme, myslím, že nějakou ty lovecký rukavice, tu helmu tady, to, co jsme dostali z té výbavy. Používat nemůžeme, tam když nemáte tu dexteritu, tu sílu kombinovanou s tou obratností, tak ten luk pořádně nenapnete, jo. Takže vlastně vám prostě vy ten šíp neudržíte napnutej a to není to pak dobrý, takže tak dáme nákup. Co doporučuji kupovat?
sušený ovoce a houby. Nekazí se to, jo. Všechno ostatní se kazí. Jedině tyhle a alkohol a víno, to se taky nekazí. Ale všechno ostatní se kazí. Ale jenom tohle ne. Takže jsme si koupili i potiony sejvovací. No, ty se hodí vždycky. Jo. No, vidíte, jsou drahý jak prase, jo. Jenom za ty potiony jsme prostě dali 3x140, takže to je 420 grošů. A mohl jsem smlouvat, měl jsem na to. No, takže teď jsme se vydali z peněz. Nebo jakoby z toho nákupu v podstatě, ale furt jsme byli v plusu. A máme 4 savey. Tak, teď dojdeme tady k tomu místu, kde máme potkat Jindřicha, nebo Jindřicha, jak on se jmenuje. Slavíka. A bude sedět na tom pařezu. Tak si tady počkáme do té 11. Jo. Před tou, nebo v těch 11, až ta čáka bude v těch 11, tak prostě zmáčkněte escape, jo. A nastoupíte na šichtu. Jo, takže zmáčkneme escape. Bude tady frajer teďka čekat. Jo, nebo by měl, tady už jde, vidíte ho? Jo, stráž. Jo, tady je. Tak jo. Jo, 11 hodin. Jdeme nastoupit na šichtu. Here I am. My name is Henry. We're supposed to go on patrol together? You're too early. We'll meet in the afternoon down by the church. All right? Po obědě, jo. Teď tam je mezi 11. Já nevím, jestli po obědě je 11. Jo, tak ještě jsme to tady přehnali za tu 11. Já radši mám dochvilný ty questy chodit včas, protože někdy se vám stane, že ho pošvihnete toho člověka, pak musíte čekat další den. I see you're kitted out. Ready to get going. Jo, to stačilo prostě 10 I'm minut, Nightingale. Jo. Aren't you that lad the mill wench brought here on a cart? Teresa. Yes, she rescued me. She turned up with Captain Robot and his knights. All honor to the girl. She has bigger balls than most men. Tell me, how did you pay her back? Well, I thanked her. That's not much, is it? You should go and see her when you get a chance. So, how did you end up in the service of the bailiff? S tou Terezou se pak můžete vyspat. Takový spoiler alert. I wanted to enter the service of Sir Radzig, but he sent me here to learn. And learn you will. You're lucky, lad. Sir Radzig must like you. Most lords would have just sent you on your way. Come with me, Henry. We'll patrol the town and then check on the taverns to make sure they lock up in the evening. I'm ready. Don't forget, I'm supposed to try you out and, with the help of God, teach you something. So I expect you to deal with any misconduct yourself. I'll make sure you don't do anything too stupid. Let's go. Tak, zapněte si chůzi, to je kapslokem. To zbytečně nemá cenu. It serves not only as the house of God, but as the crypt of the lords of Lipa, our masters. Musíte být prostě blízko něho. To se vám vyplatí. The gravedigger lives right round the corner. The priest too, our parish priest. A man shouldn't speak ill about servants of the Lord. Když pak pojedete na další questy, protože říkám, tam jsou questy, které opravdu je znát. This is our rat house. Pretty big, vám eh? uteče nebo vy mu utečete, tak to The failne bailiff ten and his quest, hands live there, and our maestro proto A pak vy notarius, vlastně jdete the napřed, scribe. nebo And the prostě jste jail house. pozadu You a don't want to see the inside, not vypadají even as a na guard. vás, jako Naturally, we vypadají have na an vás blbě. executioner too, but he doesn't live in town. That wouldn't be proper, as I'm sure you know. He lives by Gallows Hill, the other side of the creek. This pillory was brand new in autumn, and 2 people have already been rotting on it. The swordsmith lives here.
What the hell is going on here now? Go and check it out, Henry. Go to the church. Go back to your people. I don't want you here. Is that... Tyhle je dobrý mít za dobře, měšťany, protože když je za dobře mít nebudete... What are you two screeching about? Tak stop making such a ruckus. nebudete moc dělat About time you questy, turned up. obchodovat vůbec. This filthy beggar nic. thinks. My name is Jane. No one cares what your name is. This filthy beggar thinks she can come and stink in front of my shop. I want you to get rid of her. Must you sit here, of all places? Yes, I do. Why? Folk drive me away wherever I sit. I can't keep walking all day and night. What's the problem here? This is my shop, and I won't have beggars sitting on my doorstep. Let her go and squat in a square. She won't be in anyone's way there, and there's plenty of folk to beg from. I think you ought to leave the poor woman be. Ha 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 ha. Why should I? Are you sure everything in your business is in order, Master Armourer? What are you trying to say? Just checking whether you're aware of the town ordinance saying the furnace of the forge must be at least 2 ells away from the nearest wooden building? Of course I know. So I can go to the rat house for the measure and check it? You know fire hazards are taken very seriously here. No need. I wouldn't want to put you to any trouble. Well, you can save me a lot of trouble by ending this little disagreement here reasonably. All right. I'll let her stay. Didn't hurt, did it? Thank you. Thank you 100-fold. You're welcome. Just stay clear of trouble in future, understood? Of course. Thank you. Násilí ne vždycky funguje totiž. Výřečnost, That když wasn't máte na bad. vyšší úrovni, You'll be in that fool's bad books for a while. výřečnost je jakoby účinnější a hlavně jsou lepší možnosti. No, co se týče Your toho old násilí, neighbors are tak living prostě here ne now. všichni se It's a bit of a přeleknou. shithole. Even so, you should be thankful to Sir Hanush. If the town burghers got their way, your folk wouldn't be let anywhere near the town. And now our people aren't too happy with him. Some fools are even calling for Sir Hanush to finally hand the fiefdom over to the young lord, Sir Hans Capon. Sir Hans's father, old Sir Yeshke, may God rest his soul, kept it till he was an old man. Then he retired from it, first to Moravia, then to eternity. Sir Hanush is managing the fiefdom until Sir Hans comes of age. They're related by blood somehow, the same great-great-grandfather or some such. The time's coming soon enough when the estates have to be handed over. These affairs often end in conflict. I hope we have nothing like that here. This square here, it looks much better during the markets. Then it's filled to bursting with folk from all around.
What the hell are you doing? God save Henry. We've also got the baker's shop here, and that mad merchant Wolfram Pruder. Pruder has a pretty daughter, but he keeps her on a short rein, which the young bucks are none too happy about. I heard he even keeps the poor lass locked up at home all day. There's one alehouse here on the market square, the Trader's Tavern. The other's up by the gate. We'll be going there later. Let's move along to the Inner Bailey. Look here. See that filthy beggar? By Christ, I'll show the bastard. Good day. How does life in Rat Eye suit you? It'd be fine if we didn't have to sleep in hovels and beg for alms. And the bailiff is always on our backs, the bastard. But what can we do? We've got nowhere else to go. Did you find out what actually happened? What do I know? The lords are at each other's throats, but it's us that has to suffer for it, same as always. I reckon they was after the silver mines, wasn't they? Comfortable, are we? Arms, please, sir. Who do you take me for? Are you stupid or just insolent? Well, what's the matter? Stupid, then. There's no begging allowed here, so pick up your stinking arse and haul it somewhere else. Who am I bothering here? Me. Us. Everyone. If Sir Hanush saw you here, he'd take a whip to you. All right, I'm going. Damn beggars. You offer them a helping hand, and they want the whole arm. It's not like the rules aren't clear. Beggars belong at the church. Jo, kostela se nežebrá. Here's the forge. The blacksmith has some trouble, and he's not working at the moment, but his apprentice is standing in for him tolerably. I hear you're a blacksmith's apprentice, too. You lot could help if needed, couldn't you? Us? What do you mean? You and your master, or your father, whoever taught you. What is it, lad? My father was the master blacksmith. He was killed in Skalitz. Ah, I'm sorry. I didn't know. Thank you. So am I. My papa died not long ago. Of course, it was old age got him. That's not the same, but I know a little how you feel. Jo, tady je ten hospodský, který vám říká, kde co je. The Rate fiefdom is pretty big. Naturally, it starts here by the town and continues along the Sasau River all the way to Kohelnitz. Then there's Gallows Hill, lots of farmhouses scattered around. Neuhof, Merhoyed. Master Smill is in charge of Sir Hanush's stables. He's by far his best vassal. It's all a bit complicated for a newcomer, I suppose. This lord here, that lord there, this exemption here, that right there. Exemptions from exemptions, rights to half of something, so on. It'd take you a year to make head or tail of it. This tower was only half the size when I was a young lad. Sir Hanush had it extended and made into an armory. To jsou takový otravný questy, tohle z toho zdlouhavý.
nic se neděje, dozvíš si nějakou historii. God save you, Henry. God be with you, Benesh. How goes it? Well enough, Nightingale. It's quiet today. Good. Where's Moimir, anyway? Isn't he supposed to be here with you? Ah, yes. He hasn't turned up yet. Oh, I see. Now, where might he have got to, then? I don't know. You don't know, eh? Let me tell you something. When the bailiff finds out Moimir's slacking off, he'll be in serious shit. And being a friend of his, you wouldn't want that, would you? No. So it's better if I deal with it and we leave the bailiff out of it, right? Yes, I suppose so. So where is he? In the tavern. He was thirsty, so he... Went for an ale. We know how that goes. Come on, Henry. Let's go and find that idler, and you'd better talk some sense into him. God be with you, Henry. What the fuck are you doing here when you're supposed to be on the gate? Move your carcass and go and guard the gate. Not a word. Get moving. You're lucky it was me found out, not the bailiff, or God forbid, Captain Bernard. Out! Come and sit with me, Henry. Let's have a drink. That fool got me all worked up. Me as well, the lazy bastard. My words exactly. And just when we need every pair of eyes. You never know when the Cumans might creep up on us. But that's enough about that. Let's not let it spoil our day. Listen, since we're sitting here anyway, how about a little game? Why not? God be with you, Henry. My pleasure. Henry, I'm glad you came. No point in pushing it. God save Henry. May the Lord watch over you, Henry. Your turn. God save you, Henry. Here you are. Jesus, you men spill more than you drink. How are you, Henry? Your turn. Se mě nechává vyhrát. I
tak nejde. God be with you, Henry. Good day, Henry. Pojď, aspoň jednička ještě. Jasně. Welcome, Tak. Henry. This'll be the one. Good day, Henry. There. Satisfied? Your turn. Tak mě chybí už jen 400 pade na to, abych dokončil. Já jsem tady jedničku házím znova. Henry, I'm glad you stopped by. Jo, a už to je. Tak, to je 400 a už mě chybí posledního, to on 11 asi nenahází. That's it. Good health to you, Henry. Should I? Shouldn't I? No, I daren't. Jo, takže to je vezmu ty body. Končuju kolo. Vyhrál jsem! Oh yeah. Just one more thing and we're done for the night. Ringing the end of the day and closing the taverns. Isn't it still a bit early? I don't know how it was in Skalitz, but here in Rattay we close up at this hour. Except, of course, during fairs and big festivals. Then we don't close at all. I see. Should I go and ring the bell? If you wouldn't mind, the bell is hanging outside the rat house. Ring 3 times, then go to the Trader's Tavern by the market square and make sure the innkeeper closes up. I'll do that. Before I forget, it's forbidden to walk in Rattay at night without a torch. Here, take this one. Jo, takže jednu zahodíme. Nepotřebujeme ty louče. Zase se konečně může normálně běhat. How are you, Henry? Good. God be with you, Henry. To je ten koneš, který nám namlátil ve Skalici. My teďka můžeme vysmát. I see you survived. Aren't you observant? You still owe me. Don't think I've forgotten. I don't owe you. I owe your father, and he's dead. So get out of here. Good health to you, Henry. Do you really want to make me angry? Do you really think that's wise? No, I don't. Fine, I owe you. And what am I supposed to do about it? You think you'll get anything from me? Look at what I've got. But maybe I could. Maybe I could tell you where you can find some money. If you forgive my debt, that is. All right, then. Start talking. No. First, I want you to swear you won't be demanding anything else from me. Very well, then. Talk. When we were running from Skalitz, I heard something. I don't know who said it,
It's a miracle I could even hear it in that chaos. Either way, somebody hid a lot of coin under a dovecote. Under a dovecote? And that's it? That's all I know. How many dovecotes could there be in Skalitz? If you've got the guts to go back there, you're bound to find it. Fine. We'll see. Tak tady před námi je ten zvon, na který máme zazvonit. Jdeme zavřít tu krčmu. Jinak se koukněte, tady je syr ptáček. Jo. A když dojdeme do té krčmy, je tam taková chybka. Henry, I'm glad you stopped by. Slyšel jsem, že prej vodka teleportuje. Do té skalice jděte až později, když budete mít vyřešený nějaký And skilly. the canon of St. Wenceslas in Olomouc was so drunk, he dragged the pig to the market square, saddled it up, and rode it out of the town gate. No, we could see that this wasn't going to end well. So, Sir Peter and I rode off to look for the good canon on his pig. Did you find him? We tracked the filthy beast down to a sty beyond Cronau. I mean, the beast with a tonsure on its head. We never found the real pig, but the Reverend was sound asleep in the pigsty. Birds of a feather stick together. It seems the same goes for pigs and prelates. I toast, gentlemen, to pigs and prelates. God save their bacon. Sir Hans, forgive my intrusion, but I need... Oh, but what? You want to join us? Want to buy us around? I'm afraid we don't drink with peasants. You're not in your village now, boy. No, sir. Curfew's been rung. The alehouse is closing. Nothing closes while I'm sitting here. If that's all, you're dismissed. Are you out of your mind, lad? You can't cross his lordship. He's got a temper like a bear with gut ache. If I was you, I'd get lost before he shows it. The bailiff instructed me to close the tavern at the proper hour. He doesn't want anyone disturbing the peace after curfew. The bailiff? The bailiff can kiss my arse. I trust you haven't forgotten who's the rightful lord of Rattay. No, it's Sir Hannes. Oh, is he here? What, is he hiding under the table, maybe? No! Then what he wants isn't worth a fart in a bathhouse. And besides, he's only in charge till I grow up. Which clearly hasn't happened yet. Enough! You can't talk to me like that. I'm a nobleman. Come now, sirs. You're not going to fight here, are you? We most definitely are. This yokel needs to be taught his place. Tak se asi být budem. Tak jsme se pobili. A teď to zatrhnou nejspíš. Crucifix! What in the name of Christ is happening here? Well,
Answer me, damn you! This peasant insulted me. I had to teach him a lesson. By rolling around in the mud like a hog? That's a fine example of noble conduct. Sir Hannes, the bailiff ordered me Silence! You shut your mouth and thank your lucky stars that you are Radzig's ward. Have you gone out of your mind? Raising your hand to a nobleman? And you, Hans, how many times have I told you that drinking with your subjects might be good for their morale, but it's bad for your honor? You spend all your days drinking and chasing wenches, which wouldn't matter if you paid any attention at all to your duties. And now we see what that leads to. Tomorrow, you will go with me to a hearing. Some landowners have asked me to settle a dispute. It'll be an excellent lesson for you. I had planned to go hunting, but if you think listening to the pointless gripes of a bunch of old fools will benefit me, so be it. Oh, hunting? Well then, Your Grace, I'll tell you what. You can go hunting. Really? Oh, naturally. Who am I to deprive the young Lord Capon of his sport? And you can take Henry here as your page. Him? Absolutely not. You'll do as I've commanded. It's time you learned how to lead people, and not just in drinking and brawling. Now get out of my sight. Sir, I have responsibilities as the bailiff. Not anymore. Your responsibilities now are the Lord Capon. It's time you learned how to behave in the presence of nobility. Let's go. Tell the kitchen I'm hungry. It's been a long journey. Tak tu se máme sejít za svítání. God save Henry. God be with you. Do you know if there's anyone around here who could use my help? Could be. You're the blacksmith's son from Scarlets, ain't ya? The bailiff here could probably use you. He's got some jobs for the Scarlets refugees, but he's not sure who's good for what. He was moaning about it here yesterday. And that's not all. It might not be to your liking, though, on account of it's the executioner who's looking for someone. At least that's what I've heard. Of course, folk here don't want to have anything to do with him. Only the more they avoid him, the more they gossip about him. Tak jsme se dozvěděli o dalších dvou questech. Tak si je pak naberem, teď počkáme tady na ptáčka. Jelikož jsme si dali, jelikož jsem si dal ten tak noční pták, nebo ne noční pták, to je hlavní úroveň, nespavec, tak se koukněte, že odpočatost mi skoro neklesá, jo. Nebo klesá prostě pomalej, mnohem pomalej. Takže je noc vlastně a já jsem odpočatej. Jo, takže potřebujeme na tu horní bránu. Tam vlastně ptáček bude u koní, pak ráno za svítání. Takže tady jenom někde si lehneme, tady jsou stany, ve kterých by se mělo, jo, dá se tady spát.
Není to trestuhodný. Takže to dáme takhle. Na tu 4. v 5. hodina je svítání. Tak se nám uloží. Tak musíme si vytáhnout pochodeň. Jo, nemáme zbraň v ruce, takže takhle si dáme zbraň. Ale šalvěj, to vždycky rádi uvidíme, tuhle kytku. To je prostě za jeden klek, třeba pak to jsou 3 groše, 4 groše, když to pak máte vyskvělený. A jak říkám, ta kytka je skoro všude. Jo, takový univerzální vydělávač ze začátku. Já vím, že se opakuju, ale je opravdu důležitý vydělávat. Nezapomínat na to. Welcome, Henry. Tak tady jsou koně. No. Ještě to není, ale už má připravenýho koně a psa. Takže ještě na tu 5. počkáme. Tak já si myslím, že už ho uvidíme po cestě. Good day, Henry. Tak to ještě není. Ale jak vidíte, vaše reputace se v městě zlepšuje, jo. S měšťanama super, uprchlíci super, vesničané, vojáci, to se dá ještě zlepšit, to pak zlepšíte obchodníky taky. Jo, už pak po něj budou nějaký questy a tak, takže ještě chviličku počkáme. Počkáme tak do 5:30. No, to už by tady mohlo být. Jo, už tady je. Here I am. I'm overjoyed. Have you got a horse? No, sir. Where would someone like me get a horse? Good point. Unless it was a cart horse, I suppose. Well, you'll just have to trot along behind me like a good dog. But, sir, isn't there a horse I could borrow? Oh, certainly. Why don't you just have mine? Or, then again, you can just run alongside as befits a peasant. Tak, jste to slyšeli sami. Koně vám nedá. Ani nepůjčí. Takže teď se od něj nesmíme vzdálit na nějakou vzdálenost, musíme být prostě u něj, když se vzdálíme, tak je to problém. A je to zase otravný quest, protože za ním jdeme strašně daleko. Jdeme v podstatě až sem někam za ty lesy. Jo, nemůžeme sprintovat a on prostě jede pokluse, ne, já nevím co to je. Poklus, cvál asi. Jo, a vy nemůžete jít. Nemůžete běžet, protože když běžíte... Let's go! Yeah! Hurry up, blacksmith! No, tady za ním poběží teďka ty čoklové, jeho 2. A vy máte běžet vlastně s těma čoklama za ním. Nobleman,
A šlechtic jinak řečeno, jak se k vám chová. Jako k psovi. Look here, blacksmith. About that business at the alehouse. Yes, sir? Hanush was right. I should have behaved differently. More, well, gentlemanly. But that doesn't mean you were in the right. You can't throw a lord out of the tavern in his own town. You understand? Yes. I was just... What? Speak up! Don't worry, I won't bite your head off. It's just that when you said those things in the arena, sir, I was, a little upset. Ah! I just like to tease greenhorns a little. And you vexed me too. You were insolent to Captain Bernard and they rewarded you with service. Whenever I do anything reckless, even if it's for my honor, Hanush is on my back about it and I get punished. Like now. I didn't mean to threaten anyone. Well, it's all water under the bridge. Let's not spoil our hunt. Kdo se vám omluvil, takže stahovat to nebudeme radši. Let us talk of something else. Is this your first time hunting? This kind? Yes. I've been hunting since I could walk. If you're not a complete blockhead, you might learn something useful. And if you don't cock it up entirely today, maybe I'll take you again. It's always helpful to have a minion at hand. As I said, I have hunted before, but it wasn't... Chasing bunnies with a pitchfork isn't hunting. Observe and learn. I'll do the best I can, sir. Listen, I wanted to ask you about Skalitz. I don't know if... that is, sir, I don't know if that's a suitable topic of conversation for the hunt. We're not hunting yet. I'd like to hear about it at last from someone who was actually there. The Cumans attacked Skalitz, and, anyone who didn't flee. That's what they all say. I want details. Is it really necessary, sir? Arguing with the nobility again, eh? It seems you're a bit of a rebel. No, not at all, sir. It's just that... well, it's hard for me to talk about. I see. So I'll have to get you drunk first. Not sure even that would work. We'll have to find out, won't we? There's a nice little place just north of here. We'll camp there and you can tell me all about it. If you wish, sir. And don't dilly-dally. Let's try and get there before the day's out. Tady byl pocestnej rytíř. Jo, ten, když s ním vyhrajete, tak vám dá nějakou část zbroje vždycky. Jo, akorát jak děláte ten quest, tak si s ním nemůžete zabojovat. Nebo můžete, ale musíte to pak doběhnout pěšky, jo, nebudete mít ten fast travel. Jo, a jak říkám, je to daleko, je to otrava. To lepší je si prostě počkat na jindy. Přece jenom výbavu máte poměrně slušnou kradenou. Tak zbraně, jeho luk furt nemůžeme používat, kolik. Tak ta poslední nabídka je taky dobrá, ale nejdřív si vemte ty výřečnosti, jo, ty se vám budou hodit. Bring me wine and bacon from the saddlebag. Takže s koněm mu doníst. Slanina a víno. Tak, teď si s ním promluvte. Coming up, sir. Vrazíme mu slaninu, tyba, taky bych chtěl slaninu na snídaní teďka už. Slanina a jedno víno, druhý si necháme, to patří mně. XP
So, are you enjoying being on the hunt? I am, although we haven't actually hunted anything yet. That doesn't matter. Hunting is a diversion. The main thing is to get out of Rattay for a while. Listening to Hanush's lectures all day long would drive anyone mad. How come Hanush looks after you anyway? For a start, he doesn't look after me. I'm not an infant blacksmith's boy. Hanush is just managing my property until I'm an adult. When will that happen? What are you implying? Nothing. I didn't mean it like that. I meant that you seem quite adult to me already, sir. Well, it's hard to say. Before he died, my father appointed a council of nobles to decide the matter. Only they can't be bothered travelling halfway across the country just to assess the claim of some stripling. Under normal circumstances, it wouldn't be necessary. The king would decide on my adulthood. Only... The king is gone. Just so. If I may ask, sir, what does a lord like you do all day? When I was little, I was awfully bored, I can tell you. There was always... Now I spend most of my time trying to learn from Sir Hanush. Governing is no joke. At least most of the time. Only last week I had to listen to complaints from my subjects. But that could be interesting too, couldn't it? My lord, this yokel here empties his piss pot in my yard. And sir, that old hag put a spell on my cow, and sir, my old woman is fucking half the village. Like a flock of sheep, bleating all the time. Even study is more interesting. What are we going to hunt? Humans. What? Humans? But... You should see your face! I got you there. We'll see what we can get. But I'd like to bag a boar. One, at least. And a few hares, too, eh? But what about you? Before I couldn't get a word out of you, now your tongue's loosened. So, tell me about Skalitz. I heard Sigismund had 100 banners there. I don't know, sir. I didn't have time to count them. Both of my parents were killed in Skalitz, right in front of my eyes. The Cumans slaughtered my friends and neighbours, and it was a miracle I got away. I don't know what else I can add. I'm sorry about that. But tell me, I heard in the tavern... What, that Sigismund flew down on a dragon? That the Cumans have horns and hooves? I'm sorry, my lord, but for me, Skalitz isn't a tale of adventure to share over a tankard of ale. All right. I understand. Well, never mind. Anyway, it's too late to go anywhere today. But tomorrow we set off at first light. Got it? Yes, sir. No, takže zase máme počkat do svítání. Teď se vyspíme, aby se nám doplnilo to zdraví, který nám dal tím koněm, ty 4 HPčka. Budeme se muset najíst, takže si sežereme jednu houbu sušenou. A pak si uděláme ty králíky, který nalovíme. No, takže teďka budeme muset stát. Se nespavec, díl spát nemůžu prostě. Ten tady chrápe jak dobytek. Takže jídlo, sušený houby. Sežereme 2 radši. Tak nedostaneme hlad a čekáme na to svítání. No to je nevýhoda toho nespavce, prostě nemůžete spát tak dlouho jako normální lidi, vlastně spíte, za den můžete spát jenom určitý počet hodin. Jelikož my jsme spali jakoby přes noc, celou noc ráno, tak večer nám to nedovolilo tolik spát. Tak tady se můžeme dojít z kotlíku.
sedíte na zemi na židli, tak máte bonusy k učení, to vidíte to plusko. Tak ještě musíme počkat, protože chlapec neví, kdy je svítání. Ještě chrápe. A už je znovu konečně. What are you waiting for? Your lord requires you for the hunt. Really? Such a renowned hunter needs help? You wouldn't dare mock your betters now, would you? Heaven forbid, your lordship. If that's the way you want it, peasant, we'll meet back here at noon. Whoever has the most hares wins. Oh, and if you don't have anything to shoot with, there's a crate in the camp with some old hunting equipment. You can help yourself. After all, there's no sport in trouncing some wretch who hasn't a chance in hell. By all means, Sir Hans. Ha! You'll soon be laughing on the other side of your grubby face. And now turn your back for a while. I know a few tried and tested spots in these woods, and I don't want you stealing them. Tak, máme povolení k lovu, takže to jestli mu kradete tu zvěřinu nebo ne, to poznáte podle toho, jestli tam je packa prostě. Jo. No, dáme si rukavice. Ještě něco, co nám sníží hlučnost. Což boty nejsou, takže půjdeme na panelu. Ještě ty nátepníky, jo, ty nátepníky ty si musíme nechat, protože budeme lovit lukem. To by nás pěkně bolelo. Tak, tady si vezmeme sušený houby, sušený ovoce, lovecký šíp a lovecký šíp lepší. Pesák nepotřebujeme, ale do luku si určitě dáme ty lovecký šípy, přece jenom proč používat šípy, který budou jakoby ještě štít sundáme, ten nepotřebujeme. Kytičky, to se mi líbí. Jo, mělo by vám stačit na to, abyste ho porazili ulovit 4-5 králíků, času máte dost, jo, celkem. Jo, tady máme prvního. Čo, zastav se. Ještě o nás neví, ale oni tak pobíhají debilně. Teď jsme ho vyděsili. Tak. Tak jednoho máme. Vemte maso, musíte donést jako důkaz. A další kytky. Ty se hodí vždycky. Po cestě jste neměli možnost je pikovat, tak tady v lese můžete. No, rozhlídněte se po dalším králíkovi, najděte králíka dalšího. A zaměřte se na něj. A ulovte ho. Jo, ta dotka vám to pomůže prostě k tomu lovu. Jo, nezapomeňte, že šípy prostě padají, teď jsme přetíčený. Jo, už těch kytek máme zase, nemáme hodně. Jo, to je zase 0. Teď jsme přetížený. No tak sežereme ovoce. O to maso váží dost. No, nevím, proč jsme přetížený tolik. No, tak. Máme hodně šípů a moc tolik neuneseme. No. Tak jsme se přežrali. To je jedno, ale potřebujeme králíka někde najít.
A takový dobrý místo. No, když byste ho chtěli porazit jako neférově, tak můžete jít prostě za ním. Tam to vystřílet, tam těch kart... No, tady je. Ušák. Počkejte, až se zastaví, připište se. Zanešte si. A teď jsem ho přestřelil. Tak, mám ho. Tak zvedli jsme si lov. Teď si to úplně do prdele. Pardon. To je ten výraz, ale ten kůň je strašně zná. Tak máme dalšího zajdu. Bugs Bunny, kde seš? Většinou toho králíka neuvidíte, dokud oni nezakopnete prostě. To je... Takový boj s nima. Teď ti máme 2. Dopoledne času spoustu. Jo, to ty zvěře tady bývá dost, akorát mě se teďka úspěšně vyhýbá. Lepší je se pohybovat na otevřeném prostranství, vidíte dál. Tohle, tamhle ušák jeden. Se připlište zase. Zanechte si v klidu. Teď jsem to... Jak nemá to ještě tu, jak jsem to úplně zazdil ten čít někam sem. Ale máte ještě takový zkušenosti prostě s dlouhým natažením luku. Jo. Další zajíc. To se všechno vyskrýte, je to pak hodně znát, jo. Tady to je bedla, já myslím, že to je zajíc schovaný v křoví. Ale já teda udělám něco, co bych vám neradil, protože mě štve, že nemůžu běhat. Jo. Takže já zahodím tu šalvěj, protože peněz mám celkem dost, tak můžu vždycky nabrat později. Ale ten běh je znát, že... Nás všim. Ale i tak jsme ho zabili. Toho ptáčka chci porazit ve všem prostě. A na to, abyste toho porazili, potřebujete klid. Zabili dalšího, kolem mě bude nastříleno 30 šípů. A tady vidíte je na zemi, tak je můžete prostě popikovat.
se neděje. Stejně já je pak zahodím, protože ty šípy nejsou tak dobrý. No, dostali jsme perk, jo, do vitality. No, level vitality jsme si zvýšili, což je super. No, obratnost, to chce prostě tak zvyšovat, což zvyšujete úhybama, dodgema, prostě při kombatu. Nebo zbraněma, který tu obratnost vyžadují jako základní hodnotu. Jo, teď z tohohle jsme sundali jak nic, další perk jsme si zvedli. Tak. No, když se s tím lukem naučíte, tak je to lepší zbraně na blízko. Jo. Protože když máte plátovou zbroj, tak prostě ustupujete, jste s ním čelem. Ta plátová zbroj lecos zastaví. Myslím si, že s tím, kolik toho máme toho maso, tak už nás ptáček neporazí. Ale přece jenom tím lovem jste si expíte lov a lučišnictví. Výhoda toho je, že když teďka vidíte, tak vidíte to, že mám kradený maso. Jo. Ale když ho uvaříte, tak už kradený nebude a můžete ho prodat normálně do obchodu. Jo. Až budete mít silnější luk, lepší, kdy nemusíte vystřelit 5 šípů na to, abyste zabili prase, tak vám stačí zabít prase, jelena. Jo. Mají spoustu masa a to maso je drahý. Jo. Takže ho uvaříte, prodáte ho obchodníkovi a z jednoho prasete můžete mít třeba 600-700 grošů, jo, z jednoho prasete. Ale bohužel to maso je taky těžký, takže vy vlastně zabijete jedno prase a jedete do města, protože ono má třeba 150 kg, jo. Tak, neuvidím žádného dalšího králíka, ušáka. Jo, čas, vidíte, že máme furt čas jakoby do té 12. spoustu. Zkusíme pokouknout na druhou stranu, za cestu. Jo, tady vypadá, že jsme ty králíky nějakým způsobem vybili. No, oni taky ne všichni, jakoby... Oni se přesouvají, ale... Když vybijete velkou oblast, tak to zase chvilku trvá, než se tam ta zvěř objeví. Než tam doleze v podstatě, ta zvěř se spawnuje, taky má random klastry spawny, který vy nevidíte, nikdy se ta zvěř nespawnuje před váma. Vy prostě vidíte utíkat, ona se bude spawnovat podle mě někde v krajích mapy a bude jakoby běhat přes celý mapy. No, běhá jakoby random encounterem, takže... Nebo v těch oblastích, ale nikdy ne před váma, jo. Nikdy se mi nestalo, že by se zvěř objevila přímo přede mnou. Zatím žádný ušáka nevidím. To je snad ptáček, který vystřílel, ne? Zase tak dobrý účišník to není. Tak ty zajíce máme.
jsem slepý, nebo že nevidím. No, tamhle mám vysokou běžet, no, ale zajíce za boha nevidím. Nikdy jsem neskoušel, co by se stalo, kdybych tam místo se zajícem přišel s vysokou, jenže co vím, tak historicky vysoká byla chráněná a byla prostě pro šlechtu. No, že stejně jako v dnešní době na to muselo být povolení a ty královský háje nebo ty šlechtický háje vám neumožňují prostě neumožňovali tolik lovit v nich bez povolení, jo, většinou jenom hajnej, jo, a všichni ostatní, kdo tam lovili, tak vytlačili v podstatě. Headshot. No, krásně jsme ho trefili do hlavy. To je další zajda. Jo, jak vidíte, jak to maso se pomalu kazí, tak už se nám to stakuje do dvou dílů. Tak já se jenom kouknu, kam se budeme muset vrátit, když se pak budeme muset vrátit sem, jo, do tohohle kempu. Takže já už začnu jít pomalu tím směrem. No, tady jsou takový hodně daleko. A přetížený se mi tam pak nechce jít 10 let. Tak ještě by to chtělo nějakého zajdu. Šup, potřebujeme. No, jak vidíte, ta stamina vás vám prostě zrušuje totálně mužku. Tak, v klidu, uklidníme se. Jak je hrníček. Když to podívat, tak to tady obsypám. A díky tomu, že jsem ho trefil do hřbetu, tak má méně masa. Když ho trefíte do hlavy nebo do nohy, tak toho masa má víc. Je to taky prostě, jestli to maso tím lovem znehodnotíte nebo ne. Jo, což se mi celkem líbí na té hře. To počítá i zbroj, prostě poškozujete tomu nepříteli, když ho s ním dáte do hlavy lukem, tak mu prostě tu zbroj poškodíte jakoby jenom na hlavě. A zbytek v podstatě má v takovém stavu, ve kterém ji měl. Tak dodělám ten lov a pak si dáme, hele. Vidíte to, si ho prostě nevšimnete v té vysoké trávě. Kde je ten hajzlík, vole? Píčo, tam je zdrhnul. Jsem snad blbej nebo co? No. Tak ten mi utek teda. Přes ty stíny všechno. Jako příroda je moc hezky udělaná, ale píčo. Aby mi takhle zdrhnul králík.
ty psy jsou vlastně v podstatě toho, co tady slyšíte štěká, to jsou ty dva lovecký psy toho ptáčka. Teď jsme u té cesty do toho kempu. Ano, tady. Šáka jedno. Počkáme, až se zastaví. Stejně do té strany. Teď ho přiblížíme. Tamhle. Teď se zastaví. Tak a máme ho. Já si myslím, že jich máme dost. Jak se na tom s dovednostma lov, dvojka, lukostřelba. Kde? Lukostřelba. To je v boji. Jo, tam jsme taky na dvojce. Perky v podstatě nejsou. Ta lukostřelba vám zkvalitňuje to, že se vám tolik neklepe ruka. Udržíte díl napnutou tětivu. Tam možná i počkáme. Že už mě to tady nebaví. Myslím si, že těch zajíců jsme ulovili mnohem víc než jich uloví on. Já zatím uvaříme maso. Maso uvaříte tak, že normálně tady máte oheň. Máte uvařit předmět. Takhle postupně uvaříte prostě. Jo, vlastně vaříte to po králíkovi vždycky. No, nemůžete ho vařit najednou, což je takový praštěný. No, když vaříte třeba divočáka, tak uvaříte 150 kousků masa najednou. Jo, teď jsme to všechno uvařili. Jsme o něco lehčí, tady si sednu. Schovám luk. Tím se si obličem se do zbroje. No. Tak, to je co se týče. No, tak ještě kouknete vařenej zajíc. Jo, dvakrát. Tak se můžeme v klidu najíst. Tak a tu hodinku počkáme, než přijde. Tak, doděláme tenhle ten quest. A já se pak půjdu dát pauzu na chvilku. A pak budeme zase pokračovat ve streamu. Tak ještě není, tak já ještě hodinku počkáme, než přijde. Tady. Tak se snad pomluvte. How did the hunt go for you, sir? Have we got enough hares? Show me. Looks like we're as bad as each other. And now come along. Let's go and hunt some real game. No, řekne, že jste neschopný, ale je to kvůli tomu, že vy jste tu zvěřinu vlastně uvařili. Jo, normálně uvařte to až potom. Jo, ale já se ji teďka zbavím.
protože mě zbytečně zatěžuje. Tak, jdeme lovit něco pořádného, takže nasadíme ranivý šípy. Zase máme sledovat, chce ulovit divočáka nebo něco pořádného. Tak jsem zvědavý, co to bude. Jak to dopadne. S náma nepovídá parchan. See here, a wallow. And it's been freshly rooted. There'll be boar somewhere nearby. So, just like last time, slow and quiet, whatever you do. Understand? Or watch out for them from the top of that mound there. You want to take him down with an arrow? Certainly. Why wouldn't I? You won't kill him like that. Boar is hunted with spears. Is that so? So now all of a sudden you're a master huntsman, are you? Watch and learn. Did you see that? Damn, I'm good. Quiet. So, next time you try to tell me I can't kill a boar with an arrow, you can... Fuck! After him! Fetch! Mount up, Henry. We're going to chase down that swine! Hraju játra, no. Ještě furt, teďka si budu dávat po tomhle questu pauzu. Je totiž problém, že se to saveuje jen v určitých částech a nechce se mi používat ty saveovice. No, teď se to třeba uložilo. Dožeň kance, pěšky ho nedoženete, prostě najdi ptáčka, jo. Takže teďka ho musíme najít, tady máme oblast. Jo, ve který ho musíme najít. Jo, jelikož vím, kde je, tak vám to řeknu, je tady. Jo, je v téhle části, tam je kemp, ve který ho najdete.
válka není nikdy dost. Že to chtěla vylít. No, já se nestihl vůbec nic. Už u toho sedím, no. No, teďka vlastně musíte udělat, je najít ho. Ale nevíte, kde je. Takže je tady v tom kempu. A jak vidíte, ten kemp je prostě tady přede mnou. Jo. A zajali ho. Zajali ho kumání. Jsou dvě možnosti. Jo, buď to se k němu můžete přiblížit a osvobodit ho, tím se to ukončí, anebo je můžete zabít a pak ho osvobodit, jo. Já navrhuji tu variantu číslo 2. Zabít je, vylutovat, můžete si procvičit boj. Jsou tu dva, jo. Jeden je tady. A ten druhý je tamhle. Jo, takže zabijeme toho, co je tady. A pokud se nepletu, tak bude mít luk. A procvičíme si pak boj na blízko s támhletím. Your mothers shut you out, and your sisters have bigger cocks than you. Ničak, mi buď. Tak si mě všimli, tak nic. Vidět! Látom a zeleň! Takže ten je dole. Riadó! Ott van egy a szemetek közül! Vigyázzatok vele! Végeztél! Tak a tohle na to si vezmeme zbraně a štít. Vigyázz! Itt az ellenség! Tak nechte útočit a uhýbejte. Hey, you! You sodomite! What's it like to be fucked by a horse, eh? Ow! A teremtésit! Kitekerem a nyakat, te nyomoron! Jak vidíte, skoro nic vám nedělá, jsou marný jako celkem připováni. Tady ty. Just you wait, you donkey's ass! I'll have you yet! Ez betalál! Ten uhyb. Nexe! Tak to asi bude blokovat jenom a... Jo, když nemáte staminu, tak vám dávají víc damage, jo. Proto by vám nikdy neměla dojít. To vždycky je lepší ústup. Jo, teď jsme ho zabili, takže to normálně vyberte. Ale zbraně většinou pustí na zem, jo.
No, tady máme nějaký rukavice, ucho kumánský. No, to jsou pak trofeje, které můžete odevzdávat. Takže tady máme toho s tím lukem. Tady mu zabili koně a psa. No, tady mám taky nějaký tady tesák. Kumánský luk, ten je hodně dobrý, ten se vám ze začátku vyplatí, ranivý šípy, sušený ovoce, jo, a vezmeme ty rukavice. No, zbytek stojí za prd, prostě obvaz můžem vzít. Jo, a teď ještě by tady měla být truhla. No, to tu je. A musíte vypáčit zámek. To teda vypáčíme, jo, ty zámky se páčejí tak, že tady máte oblast vlastně, ve který se při tom páčení, když držíte to léčko, musíte pohybovat myší vlastně, jako když děláte takový to bludiště, že se nesmíte musíte prostě udržet rychlost a takhle, jo. Tady můžeme vzít úplně všechno, jo. Jelikož se to myslím, že nebude brát jako kradený zboží, jo, nebere se to jako kradený zboží, tak to pak prostě prodáte. A teď už tu nic není, jo, ještě tady jedna truhla teda, pardon, ještě jedna. Jo, taky vypáčíme, to vám prostě zvedá schopnost na lockpicky, najdeme si prostě oblast s největším kolečkem žlutým, vypáčíme ji. A ta je prázdná. Tak aspoň jsme si procvičili lockpicking. Tak a teď už ho rozvážeme a je konec questu. Tím se z vás stali v podstatě přátelé. I'll have a bronze bust made of you, my friend. But where have you been till now? Oh, you know, I was picking berries, had a drink of wine, took a little nap. You lunatic! They almost had me roasting on a spit. I'd say it looked more like they were about to take your maidenhood. Now look here, dung grubber. Is that any way to speak to a nobleman? I apologise, sir. I'm just glad you're all right. I'm yanking your pizzle, you dolt! Thank you for rescuing me. That wound doesn't look good, Sir Hans. You're right. Those cumin swine roughed me up a bit. And my damned horse has bolted. You'll have to get me home somehow. The sooner we get out of here, the better. Who knows how many bandits are creeping around here. Let's go then. I've had quite enough excitement already. It's Lord Capon! Get here, everybody! You, help him! Jo, takže máme hotovýho ptáčka. A tím teďka vlastně pro tuhle chvíli to uložím. Nebo jestli se to uloží samo. A uvidíme se tak za 30 minut znova. How's it possible, Ratsy? Those bastards make so bold no more than a mile from the castle. We'll have to send out more patrols. That won't do us any good, Hanush. Even if we had 10 times the men, we couldn't beat through every thicket in the fiefdom. You sent for me, sir? Come in. I don't know how to thank you, Henry. If it wasn't for you, Hans would be dead.
To think I sent you out with him as a punishment. I was only doing my duty, sir. Don't be so modest, young Henry. You showed not only courage, but loyalty to your liege. That's why I'm taking you into my personal service. Sir, thank you, sir. Well, let's celebrate your promotion and Sir Hans's recovery. Well, don't just stand there, lad. Pour us a drink. I'm sorry to interrupt, sir, but I've urgent tidings. What now? A stable boy came from Neuhof. He says brigands raided the stud farm this morning. There's many dead or maimed. Tell us exactly what happened. I'm not sure. The boy was so shook up he could barely speak. He said the bandits murdered for the joy of it. I'm sorry, sir. Your vassal Smill is dead. Who did this? Who were they? We don't know, sir. The stable boy just kept babbling about some huge fellow in black armor who led the attack. Take as many men as you need, and don't stop until you've found those bastards. And bring me their heads! Yes, sir. My men at your disposal too, Hanush. Thank you, friend. Sir, let me ride with them. He's full of piss and vinegar, isn't he? Their leader, he must be the one who attacked me at Skalitz. There can't be two men in the whole kingdom who look like that. You think he might still have my sword? No doubt you could use another swordsman, Captain. As you command, my lord. How soon can you leave, Bernard? Soon as the men are ready, sir. Good. Wait in the courtyard for Henry. And give him a horse. His own mount? His reward for saving Sir Hans. He'll need it. Thank you, sir. Thank you. Well, go! I want these culprits in the hands of the executioner as soon as possible. I won't let you down, sir. We don't know much about what happened, just what that Neuhoff stable boy told us. Get your horses mounted up and let's ride out. On the double. Maybe we'll catch up with that rabble. No, musíme prodat věci, prodáme to tady u toho kováře. Pak jdeme za ním a vyrazíme dál. Jakoby na další quest. Good day, Henry. My respects. Obchodovat, takže prodat. Prodáme zbraně, co potřebujeme na ten luk, ten si zatím necháme. Tenhle jsem taky, ty luky nejsou zatím dost tak těžký. Můžeme prodat tu šavli. Můžeme prodat ty lovecký šípy, který jsme si vlastně nechali. Ty nepotřebujeme, ranivý šípy, to je pro nás hlavní. Průbojný se používají proti těžkoděncům. Kumánský štít, jak je na tom? No, prodáme kumánský štít, necháme si ten pánův tesák bojový, obratnost 6. Takže ten prodáme. Zbroj. Kroužková zbroj je určitě... zase nechtěl. Je určitě lepší jak ten límec, takže prodáme ten límec. Dáme, co tu máme? Rukavice kožené dvakrát, máme ty pobíjený, tak ty prodáme oboje. Tak, a tohle si oblečem, takže můžem prodat tuhle tu červenou. Z toho... nechceme to pustit. Ještě v ostatních, co tam máme. Prodáme ty poháry. A toho zatím máme. Vazy máme, kovářský nářadí máme. Lopata, obvazy, plně paklíče, takže se ještě koukneme, co můžeme koupit. Můžeme koupit... To jsou drahé věci, ty podkovy. Zbraně.
nechceme, loupežnický meč nechceme, obyčejný šíp nechceme, lovecký dalekonosný nechceme. Jo, takže to necháme tak, jak to je. Jdeme do košíku, budeme se podívat o ceně. Let's have a word about the price. Sure. Zkusíme takhle. Satisfied? A nice. Jo, tak mu dáme takhle 280. Alright, to už sir. vezme. Welcome, Henry. Jo, takže no, když se kouknete, už mám 920 zlatých. Takže bylinky už mě moc nezajímají v podstatě. Teďka momentálně odpočatost, dobrá živá voda, víno, pálenka, nějaký lektvary. Nasaďte si ty věci, ať na to nezapomínáte, že když si pěknete něco novýho, tak si to oblíct. Tak už zase můžeme sprintovat krásně, předlícat ploty a tak. Hey! Henry's coming here. What the hell are you? Tak se nahlásíme. Can we go? Are you ready? Tak. I'm ready, Captain. Good. Then follow me. Keep quiet and do exactly as you're told. I don't know what Sir Radzig sees in you, and I don't care. If you're to ride with my men, I expect you to listen. Yes, sir. Against all better judgment, they've decided to give you your own horse. The dappled gray beside my stallion is yours. Make sure you take good care of him. Now, mount up and ride behind us. Ta šedivka je snad nejhorší kůň, co můžete mít, ale na začátek prostě dobrý. A když se koukne teďka inventář, tak tady máte koně, jo, jeho nosnost je 182, takže si tady vezmete třeba ty knížky, které zatím moc nevážejí, ale i tak můžete přesunout na koně krátkým stisknutím X. Jo, tím tam přesuneme ty knížky, přesuneme si tam byliny, jo, takový ty věci, co prostě nepotřebujete mít u sebe. Jo, průbojnej šíp, zatím tam hodíme ty luky, jo, ten kůň prostě to unese hromadu. Teďka budu následovat družinu. Ty lepší koně se pohybují od nějakých 2000 až do nějakých 15 000, prostě 16 000 můžete za ně zaplatit i za ty lepší koně prostě. Tam záleží, jestli opak chcete na rychlost, na nosnost. A já preferuju spíš, jak říkám, tu nosnost toho koně, než před tou rychlostí, protože někam pojedu, se dá přežít. Tady mělo být hnízdo někde, nebo až kus dál. Tak bude o kus dál, až tam na tom lednějším stromu. To si můžete v klidu sestřelit a vylutovat. Tady v podstatě máte jenom následovat tu skupinu, není to tak, že byste u ní museli být hnedka blízko, to vidíte, se tady pobíjám, jak ta skupina je celá roztrhaná. Jo, předtím ten rytíř už, jak vidíte, tak už tady nečeká. No, tady je to hnízdo. Tohle hnízdo musíte sestřelit lukem. Vytáhněte luk. A sestřelte si ho. Dovnitř je pavučina, super, prostě taková zajímavá věc. Jinak když pak chcete koně přivolat, tak zmáčknete X místo nasednutí, ten koň k vám pomalu dojde. Já tam dojedu a ukládám to. Já vím, že jsem hroznej v tomhle tom, ale potřebuji se najít na
Where's your master? In the paddock. Crucifix. What kind of beast could do this? The blood of the martyrs. What happened here? Why? Someone came at night and hamstrung every one of them. The horses, screaming, must have woke poor Radek, the stable boy. And when he tried to stop them... And then my husband, when my husband tried to help them, they killed him too. And when they were done, they put a torch to the stables. My sincere condolences, ma'am. I swear we'll hunt those monsters down and make them pay for this. The horses were still alive when I came. We had to finish them off. All of them. The pain in their eyes. They couldn't understand how anyone could do this to them. Did they steal anything? Any horses? Nothing. They wanted blood, not coin. Did your husband quarrel lately? Was there anyone who might want revenge? He argued over the price of a saddle, maybe, but nothing that could drive a man to this. These are dark days when there's more kindness in horses than in men. Did you see anything? How many were there? Or what did they look like? We saw no one. Has anyone tried to follow the trail? No. We were fighting the blaze until now, and even if we weren't, what chance would any of us have against someone who could do this? Pox on it. Mount up and quarter the area. We have to find out where they went. Look for tracks and ask the folk if they saw anyone. Fuck, someone must have at least caught sight of them. Yes, sir. What about me, Captain? What the hell use are you? You stay here. Please, let me do something. I could have a look around the area and see if they left any tracks. Well, if you must. Just don't get in anyone's way, don't go too far, and come back here when you're done. Jo, takže hra se nám uložila. Já ukonču stream a zhruba za půl hoďky budu tady.